přednesu ti úryvek ze svého vznešeného díla. Pánové se odebrali k chlapcům. Na jejich rozkaz si ti museli stáhnout kalhoty. Kirvou začal každého z chlapců líbat na rty, zatímco biskup si pohrával s jejich čuráčky. Jirkec si všiml, že jeho souložnice si prohrabává svůj odhalený poštěváček. Vsadila se s ním, že zatímco jí bude šoustat do zadnice, vypije dvě lahve burgundského, což také všeobecnému veselí ráda počala konat. Ano, ano, slečno Kordejová. Jsem prase. Má duše je prasečí. Není totiž pro mě nic krásnějšího, než když mohu lhát a podvádět své bližní. Když jsem hrabu v jejich měšcích a pakuji svou vlastní kapsu. Jsem stejné prase jako ty, Mara. Jsem stejné prase jako vy. Ale nemluvme o duši. Mluvme o těle. Zavřený v těchto kasematech píšící tyto slinty, s tím si jsem. Ve slizkých sklepeních svého superega, s ním si jsem. Jsem o svobodě. Svítící styk v té svobodě, totální souloži každého z každým všech se všemi, napříč civilizacemi, proti všem idejím a revolucím. Svoboda s jedinou zbraní, kterou přemáháme smrt a všechny ty zavšívené, skurveně zavšívené problémy, touhou předat si semena. Ano, ano, švihy bičům, ubližuj mi. Ano, nepřestávej. A my jsme přitom na to, jak kolem sebe chodíme a očima rveme dolů všechny ty svršky ze sebe. Všechny ty konvence, které nám brání vrhnout se na sebe, zatí do sebe dropy, jazyky, pije, ucpat si všechny otvory. Slintat a stučet rozkoši. Jak se to vlastně jmenuješ? Tak jak se jmenuješ? Co tady děláš? Jaká deviace tě přivedla až sem? A kdo rozhodl, že jsi nemocná? A proč? Rozdejte biče! Ať žijeme my, sodomiti, pedofilové, nekrofilové, devianti! Ať žijeme my, jediní z vaši kutivní touze šoutat a šoutat a nevám se trestu, který stejně jednou musí přijít! Ten křik a hněv. Nechcete přijít sem k nám na jeviště a vyhlídnout si krásnou samičku, dychtící po souloži a vzít do ruky bič? Co vás čeká po tomhle spektáklu? Doma k večeři oloupaný párek z hořčicí a zlouhavý rozhovor s vaší manželkou o kouřících kamenech. A potom stáří. A pak smrt. Vraťte si k tématu. Okamžitě se vraťte k tématu, nebo toto představení okamžitě ukončím, okamžitě, ale okamžitě. To slovo okamžitě velmi milujete, pane řediteli, že? Nuže teď, ať je tady po vašem. Okamžitě a v okamžitě přiveďte Kordejovou. Druhá návštěva, Kordejové, druhá.